Projekt využití dronů v elektroenergetice je jedním z našich prioritních digitalizačních projektů. Aktivity využívající dronovou technologii jsme začali již v roce 2014 a za tu dobu musíme jednoznačně deklarovat, že byly přínosem pro všechny naše činnosti, zejména týkající se péči o naši přenosovou soustavu. Dnešní nové technologie jsme začali zkoumat z toho důvodu, že bychom ještě dále a více prohloubili efektivitu a to, jakým způsobem budeme drony používat. Tuto efektivitu vidíme primárně ve třech oblastech. Jednak bychom rádi zvýšili kvalitu pořizovaných materiálů. Rádi bychom také měli daleko rychlejší možnost reagovat na potřeby, které přináší naše přenosová soustava z hlediska údržby a její výstavby. A také si myslíme, že bychom mohli ještě výrazně zvýšit efektivitu, což by se v konečném důsledku mělo projevit ve snížení nákladů na údržbu a výstavbu naší přenosové soustavy. Technologie, které dneska vidíme jako nejzajímavější, jsou primárně svázány s umělou inteligencí. Myslíme si, že dnešní možnosti machine learningu by nám umožňovaly zautomatizovat a robotizovat zpracování obrazů a hledání defektů a různých nesrovnalostí v naší přenosové soustavě. Již dnes jsou drony součástí řádu preventivní údržby, znamená to, že v pravidelné údržbě mají svoje opodstatnění. Myslíme si dále, že jejich nasazení by nám pomohlo i při mimořádných situacích, jako jsou údery blesku, neočekávané stavy v naší soustavě. A ten jejich základní přínos by byl v tom, že bychom daleko rychleji věděli, co se na daném místě děje a dokázali na to zareagovat. Další oblastí, která slibuje velmi významnou pomoc, je automatické zpracování vznikajících obrazů. Myslíme si, že toto zpracování by mohlo se posunout tím způsobem, že bychom omezili administrativní kroky, administrativní činnosti, které dnešní personál musí provádět. Tyto projekty jsou v podstatě rozděleny na tři oddělené části. Jednak inovační projekty se snaží zkoumat to, jakým způsobem může dron létat. Fakticky to znamená, že cílem je to, aby dron byl schopen v podstatě bez zásahu lidského elementu vykonávat to, co dneska vykonávají pochůzky nebo to, co vykonává člověk, který na dané místo přijde. Druhým cílem inovačních projektů a projektu využití dronů je to, abychom zvážili, jestli drony nevybavit nějakými dalšími senzory a doplnit například lidary, termovizí nebo nějakou jinou podobnou technologii, která nám zvýší kvalitu sbíraných dat. A jako třetí je samozřejmě to, že chceme být schopni analyzovat data a všechny obrázky a všechny informace, které nám drony při použití pozbírají.